Příštích 10 minut budeme věnovat chloubě našeho hlavního města a i celé České republiky, a to pražské zoologické zahradě. Ta se řadí mezi nejlepší na světě. V loňském roce ji dokonce návštěvníci z celé planety ohodnotili jako pátou nejlepší a v kontinuální Evropě dokonce drží prvenství. V čem tkví tento úspěch? My to víme a prozradíme vám to v pořadu Pražské téma. Světově uznávaná je pražská zoologická zahrada především díky svým úspěšným chovům. Pojďme si některé z nich představit v naší první reportáži. Téměř 5000 zvířat dnes žije v pražské zoologické zahradě. Ta si mezi odborníky vysloužila respekt především svými chovatelskými úspěchy. Mezi ně patří například odchov mláďat tygra malajského, který se v Evropě doposud podařil jen ve 4 zoologických zahradách. Vedle toho ale Zoo Praha nabízí i mnohé zajímavosti. Výjimečným exemplářem je želvý samec Eberhard. Jmenuje se celým jménem Eberhard von Leipziger Hauptbahnhof. My jsme chtěli, aby při vyslovení jeho jména měl člověk toho jména taky plnou pusu, protože Eberhard, jak vidíte, je spoustu. V roce 67 ho koupil mladý šlechtic německý, ale českého původu, Martin Stummer, a pak ho vlastně poslal přes Spojené státy americké do zoologické zahrady v Lipsku. Do pražské zoologické zahrady se Eberhard dostal v roce 1996. Teď je mu přes 80 let a je tak nejstarším obyvatelem pražské zoo. Naopak například nejdelším zvířetem je anakonda velká. Těch hadů, kteří by mohli dorůst až 10 metrů délky, je více. V té délce by mohla s anakondou velkou soutěžit jihovýchodoasijská krajina mřížkovaná, ale anakonda je daleko mohutnější, větší, čili při té možné délce 9 metrů anakonda je opravdový obr. V zoologické zahradě ale návštěvníci najdou i zvířata, která jsou téměř na pokraji vyhynutí. Jedním z nejohroženějších je i gavial indický. Obývá velké řeky v severní Indii. Severní Indie je přelidněná, je tam velký populační tlak, znečištěné řeky, či gaviálů přednedávnem byly pouhé 200. Dneska díky velmi intenzivní ochraně jejich stavy mírně vzrůstají, no ale přeci vemte si, je to prostě takhle velké zvíře a zbývají ho poslední třeba 500 jedinců ve volné přírodě. Kromě záchrany cizokrajných zvířat se ale pražská zoo věnuje i těm českým. Domov poskytuje třeba 2 ohroženým druhům plazů a dalším zvířatům, kterým hrozí vyhubení. Jedním z hlavních důvodů, proč právě pražská zoo slaví úspěchy, je i její neustálý rozvoj. V posledních 5 letech město do tohoto areálu investovalo 500 milionů korun a stejná částka bude patřit i další 5letce. Velkým lákadlem jsou pro návštěvníky nové pavilony. Některé jsou teprve ve fázi příprav, jiné už čekají pouze na drobné úpravy. Zoo v pražské Troji čeká otevření několika nových pavilonů. Stavební plány hovoří o rozvoji v letech 2017 až 2022. Na nové místo se kvůli povodňovým hrozbám přesunou třeba gorily. V roce 2002 tam byl ohromný problém, že ten samec gorilí se utopil tam a že to celé bylo na pokraji ohromné katastrofy. Čili my jsme vybrali to místo pod Sklenářkou, které vlastně je, řekl bych, dokonce jediné možné. Ten chov gorily je celkem náročný, ne každý ta zoologická zahrada si ho může dovolit, a to zejména k prostorovým a dalším potřebám, které ty gorily mají v té vnitřní expozici, tak potom ty venkovní výběhy musí splňovat nějaké požadavky, tak aby ta zvířata se tam cítila komfortně. Musí to splňovat bezpečnostní požadavky, protože jsou to velká zvířata, která kdyby utekla, tak to může být nebezpečné pro jak pro naše zaměstnance, tak samozřejmě pro návštěvníky. Pavilon goril měl být podle původních plánů už ve výstavbě. Kvůli neshodám s městskou částí by se jeho brány mohly návštěvníkům otevřít nejdříve v roce 2019. Pražská zoo ale plánuje také modernizaci pavilonu ledních medvědů. Expozice Arktidy vznikne v severní části zahrady, v horní části areálu. Pro její komplex je vyčleněn prostor téměř 0,5 hektaru. Lední medvědi zde budou mít k dispozici celkem 3 výběhy, 2 expoziční a 1 v zázemí o celkové rozloze téměř 2500 metrech čtverečních. Zvířata se dočkají také třeba výběhu s vegetací a z chovatelského hlediska i velmi důležitého porodního zázemí. Novinkou pro návštěvníky bude třeba pohled na lední medvědy pod vodou. Na vybudování tohoto pavilonu naváže projekt pro chov pandy velké. Tento komplex by se totiž měl nacházet na místě právě nynější expozice ledních medvědů. Oba plánované projekty by dohromady měly vyjít zhruba na 350 milionů korun. Stavba by mohla být zahájena už v příští
příštím roce. Ještě letos se ale ze zastaralých voliér do moderního pavilonu exotického ptactva nastěhuje více než 30 druhů papoušků. Rákosův pavilon bude mít celkem 8 samostatných expozičních celků, takže návštěvník projde od Nového Zélandu přes Filipíny, dvě expozice týkající se Papuji Nové Gvineji, přes Jamajku, vlhkou i suchou část Brazílie, aby nakonec skončil ve venkovní expozici týkající se chladných částí Jižní Ameriky. Nové voliéry budou navíc z části průchozí a návštěvníkům nabídnou poslech zpěvu vzácných ptáků přes speciální zařízení. Co nelze pražské zoologické zahradě odepřít, je to, že rozhodně jde s dobou. Je to prostě chytrá zahrada. Svým návštěvníkům se snaží třeba zjednodušit nákup vstupenky a pracuje i na rozvoji aplikací, které pobyt v areálu ještě více zpříjemní. Rychlost, jednoduchost a dostupnost, to jsou atributy, které dnes návštěvníkům nabízí většina veřejných institucí. Své online služby se neustále snaží zdokonalovat i pražská zoologická zahrada. Téměř přesně před rokem proto svým návštěvníkům nechala zavést třeba Wi-Fi zdarma. Od letošní sezóny jsme téměř kompletně pokrytí Wi-Fi, samozřejmě free Wi-Fi. Po registraci a zadání své e-mailové adrese můžete využívat naši digitální síť pro přenos dat. Je tady ještě pár míst, které pokryté nejsou, ale všechny uzlové body nebo ty největší expozice, odpočinková místa, restaurace jsou pod kvalitním a silným Wi-Fi signálem. V letní sezóně, kdy do zoologické zahrady přichází nejvíce návštěvníků, také většina z nich ocení možnost nákupu elektronické vstupenky. Určitě moc dobře víte, že přijít do zoologické zahrady v sezóně, což znamená v letních měsících, tak se setkáte velice často s velkými frontami před hlavní budovou, před pokladnami. Proto pokud byste si najeli na vlastně odkaz vstupenka.zoopraha.cz, můžete si koupit při cestě do zoologické zahrady nebo přímo před zoologickou zahradou vstupenku, dojde vám QR kód a všechny vchody do pražské zoologické zahrady jsou vybaveny čtečkami těchto kódů přímo z mobilního telefonu. V podstatě se tak nabízí elegantní způsob, jak dlouhé fronty v horkých měsících obejít. V nejbližší době by se podobný systém měl zavést i na zdejším parkovišti. Pražská zoo se ale chystá také rozvinout virtuálního průvodce v podobě aplikace. Ta v současné době dokáže představit třeba suchozemské želvy, slony indické nebo gorily nížiné. Pražská zoo chce být také vzorem, jak se správně chovat k naší planetě. Díky svým projektům se jí daří zachraňovat ohrožené druhy zvířat i jejich přirozené životní prostředí. Zapojit se navíc mohou i návštěvníci. Poslání moderních zoologických zahrad je asi nejlépe shrnuto v motu Světové asociace zoologických zahrad a akvárií, které zní United for Conservation, jinými slovy spojeni pro ochranu. Pražská zoologická zahrada se intenzivně věnuje ochraně druhů v lidské péči i v místech jejich přirozeného výskytu. Klíčovou roli hraje třeba v záchraně ohrožených koní převalského ve volné přírodě. V 90. letech ta nejintenzivnější podpora byla započata v roce 2011, kde byl spuštěn projekt názvem Návrat divokých koní, a kdy tou nejzásadnější a také jistě z hlediska veřejnosti nejviditelnější částí projektu je každoroční přeprava 4 koní z evropských chovů do jejich původní domoviny v západní Mongolsku. Od roku 2011 už pražská zoologická zahrada do volné přírody úspěšně vypustila 31 koní. Záchrana zvířat ale vyžaduje i další aktivitu. Zoologická zahrada tak i nadále podporuje správu přísně chráněné oblasti, kde dnes koně převalského volně žijí. Ta podpora spočívá ať už ve finanční nebo materiálové podpoře místních strážců, místních rangerů. Pořídili jsme tam v průběhu let několik míst pro skladování sena, pro případný příkrm v případě tuhých zim. Zajímavým projektem jsou také recyklační koše. Zoo Praha totiž dlouhodobě spolupracuje se společností, která recykluje staré mobilní telefony. Návštěvníci se již naučili nosit tyto stará vysloužilá zařízení do zoo, přičemž za každý takto odevzdaný mobil zoologická zahrada získává 10 korun od společnosti, které jdou přímo ve prospěch našeho projektu v Kamerunu, který je zaměřen na ochranu goril nížiných ve smyslu vlajkového druhu projektu na celkovou ochranu biodiverzity, primárně v biosférické rezervace Dža v jižním Kamerunu. Pražská zoo v této věci pořádá také soutěž základních škol. Letošní ročník této akce na podporu goril vynesl celkem 5995 mobilních zařízení, což je pětkrát více než v loňském roce.
Jsme v cíli. Snadnou cestu za úspěchem pražská zoologická zahrada rozhodně neměla. Ustála těžké začátky, druhou světovou válku i ničivé povodně. Ale jak jste sami viděli, stálo to za to. Mějte se krásně a užijte si letní dny, třeba návštěvou pražské zoo. Na viděnou.